Jak se pracuje vlastně s redakcí nebo s redaktorkou na rukopisu? Dostáváte poznámky e-mailem nebo máte osobní schůzky? Hádáte se nebo to jsou tvůrčí diskuse? Povídejte. Můj původní rukopis měl asi 250 stránek, tuším, že knížka má nakonec 169, takže asi tak vypadají diskuze s redaktorama. V podstatě to probíhá všema cestama, e-maily, Facebook, SMSky, srazy, návštěvy v redakci, je možná nějaký telefonáty. Je to víceméně přátelská debata, ale většinou jsem si toho za stolik neprosadila, takže... Asi jo, já nevím. Terezo? Asi hlavně ty e-maily jsme si hodně vyměňovali s Terkou, ale nevím, já myslím, že jsem si toho zase prosadila docela dost. Takže nemůžu se stěžovat, myslím, že ta knížka vypadá poměrně stejně, jako když jsem ten rukopis odevzdala, samozřejmě tam vychytala Terka nějaký nešikovnosti, za což jsem ráda. A mě asi ještě víc, což je možná divný, ale než to samotné psaní baví, potom to šťourání se v tom hotovém textu a dotváření to do té finální podoby. Takže tohle je moje oblíbená fáze tvorby knížky. Můžu ještě poznámku, aby to jako nevyznělo špatně, já si taky nestěžuju, já jsem fakt ráda, že to má jenom těch 160, že by to vypadalo špatně, kdyby to mělo 250, takže to byl takový pohled tady akorát. Takže další Tereza, další poznámka? Já jenom opravdu ta práce tady na těch dvou knížkách, na tom třetím Irelianu a na Bářině knížce byla úplně jako jiná. Vlastně Tereza dopisovala třetí díl trilogie, kde už spousta věcí byla daná, takže ta práce s tím textem musela respektovat ty dva předchozí díly, takže i možná proto jsem do toho tolik nezasahovala a i, jakoby, abych respektovala ten příběh jako takovej. U Báry to byla první knížka, a takže tam jakoby, té práce s tím textem byla potřeba trošku víc, ale já si myslím, že jsem byla hodná taky, že jo. No. Dobře, knížku u začínajících autorek v knihkupectví té záplavě knížek určitě prodává i obálka. Jak ta vzniká? No, u každé knížky taky trošku jinak. U Irelianu samozřejmě jsme zase respektovali třetí díl, kdy byl stejný ilustrátor a tam si to Tereza hodně řídila sama. Ona je vůbec taková dost samostatná, takže ona často toho redaktora ani moc nepotřebuje. A vlastně jsme se dohodli s ilustrátorem, který navrhl nějakou obálku, poslal nám návrh i s typografií a návrh i ilustrací, které jsou vevnitř, protože v Irelianu jsou krásné ilustrace i vevnitř celostrany. A my potom společně s našimi grafiky o tom diskutujeme a i s obchodním oddělením, jestli se to hodí takhle, jestli neudělat trochu jiný fond, jinou barvu, co je opravdu ideální pro toho zákazníka, pro toho čtenáře, aby to zaujalo. A Bářina knížka vyšla v edici No Boys, která úplně původně měla právě takovouhle vizáž, kde tam byly fotky a koláž. Takže to zase muselo respektovat tu edici, aby to do toho zapadalo. A hledali jsme něco tematického, samozřejmě basketbal, takže basketbalový míč. Pamatuju si, že jsme se bavili i o nějakých Bářiných fotkách, že jo? Tam, no bráchu si měla na focenýho. Já jsem měla úplně jako představu nějakou, ale ta nezapadala do té edice, takže to bylo... No zajímalo by mě, jakou představu si měla schválně o té obálce. Strašně kýčovitou. Můj brácha hrál basket taky, já jsem měla takovou krásnou fotku, jak on stojí na molu nebo na mole u moře, takhle tam jako práskají ty vlny, on drží pod rukou basketbalový míč a to byla jako moje vize, ale to mi úplně neprošlo, no. Ale já jsem spokojená, vypadá to pěkně. Terezo, tady padlo, Tereza je poměrně samostatná a nepotřebuje redaktora. Fakt si všecko kaučuješ sama? Skoro. Sama. Tak jako trochu do toho šťourám, ale protože jsem taková perfekcionalistka, co, když jde o něco, co mě baví, tak jo. Takže hodně jsem komunikovala nejen s Terkou, ale taky s Petrem Vyoralem, s kterým jsme řešili každý milimetr čtvereční těch ilustrací, všech obálky i těch vnitřních ilustrací a má teda, jak už jsem tady teď po třetí to tady říkám, Petr má svatou trpělivost se mnou a jsem mu hrozně vděčná, že to takhle bere a že si do toho nechá mluvit, protože pak to vypadá tak, jak chci, aby to vypadalo. Tak. Já mám
Terezu Janišovou. Autorka jedna z postav její knihy Zia je také spisovatelka a řeší své tvůrčí bloky tím, že tříská vázany o zem. Jak je řešíte vy? Fakt, já se teď nepamatuju, že... že by tohle dělala, ale ne, já nejsem zas tak jako urputná a destrukční jako Zia, takže jako samozřejmě něco ze mě má, ale v každý té hrdince jsem to jako některou ze svých vlastností tak jako trochu přepálila, aby byla výraznější, takže ta Zia je taková urputnější ve všech směrech, než jsem já, ale jako mě je líto nádobí a vás, takže i když jsem třeba někdy naštvaná, tak to většinou neodnese nábytek ani nádobí. Malinkou ukázku mohli bychom zkusit přečíst, abychom třeba fanoušky Erilianu nalákali na Nikdy nepřestávají věřit a naopak, šlo by to? Jak tak listuju časopisem, naskakuje mi na rukou husí kůže. Nevydržím jenom tak stát na místě, takže přicházím po kuchyni tam a zpátky. 64. Pro a proti upravené tříbodové vzdálenosti. 65 totéž. Strana 66 a 67. Reportáž z finále juniorské dívčí mezinárodní soutěže. 68. Opustil nás král juniorů natrvalo a už na jihu zůstane? Valím oči, lapám po dechu. Snažím se zachytit magazín, který mi najednou vypadne z ruky. Marně. Výtisk tupě dopadne na podlahu a jako na potvoru zůstává otevřený přesně na dvou stránce, o které se brácha zmiňoval. Úplně slyším, jak si ve vedlejším pokoji smutně povzdychl. Takže, o co tedy jde? Ve zkratce. Z inkriminované dvojstrany na mě němně zírají dvě fotografie. Vicky. Fotka ze zbrusunové licence španělské Malagy. Ta druhá zachycuje tutéž osobu, ovšem při velmi povedeném doskoku při jeho zřejmě prvním zápase za Španěly. To by všechno bylo v pořádku. Za to všechno bych na něj měla být neskutečně pyšná. I celý ten článek byl nepochybně velmi povedený. Takový krátký životopis, výčet úspěchu u nás a bilance toho, čeho zatím dosáhl tam na jihu. Včetně prognózy do budoucna. Jak říkám, to všechno by bylo prostě a jednoduše geniální. Bylo by. Jenomže je tu ještě třetí fotka. Juniorský tým Malagy, poločas. Poločas, který asi právě začal. V pozadí se ostatní spoluhráči vesele baví, u toho si přes sebe přehazují oddílové mikiny a odcházejí do šatny. A v popředí jeden jediný hráč, také v zeleném, který se ale tak trochu zatuval k tribuně, k nějaké asi VIP tribuně. No, přímo ta tribuna ho asi nepřitahovala. To spíš ta blondská, která se v předklonu opírala o zábrady. Blonďaté kadeře, to bylo asi tak všechno, o čem by se dalo uvažovat jako o magnetu na kluky, kterým bylo její tělo obdařeno. Výška podprůměrná. Vlastně stála na tribuně a stejně byla menší než ten, s kým mluvila. Postava žádná. Možná tak obrovská ramena. Přírodní krása taky jsem žádnou nenašla. Počkat, ta ramena nejsou plavecká? No, ať jsou jaká chtějí, pokračovala pažemi, zahalenými v lehkém svetříku. Na to následně navazovaly dlaně, ze kterých vybíhaly prsty. K čemu se chce dostat? Ty prsty se dotýkaly předloktí toho zbloudilého hráče, který byl o zábradlí opřený z druhé strany. Pod obrázkem se skvěla tučně vytištěná jediná věta. Našel už mladý hráč na jeho i osobní důvody, proč by zde měl zůstat na dobro a do rodných Čech se vůbec nevracet? Hajzl, proseděla jsem mezi zuby. Chvíli jsem se bála, že propadnu zoufalství, že se mi po tvářích rozkutály slzy jako hrachy, že pocítím tu bodavou bolest v oblasti srdce, o které sice všichni doktoři tvrdí, že je nereálná, ale všichni zamilovaní zase to, že je skutečná až moc, ale nic se nedělo. Tedy, nic se nedělo v tomto směru, ba naopak. Ta ukřivděnost, ten pocit nejistoty, beznaděje, zoufalství, sebelítosti, prostě všechno, co mě od onoho poslouchání za dveřmi chtě nechtě provázelo, to se najednou jakoby mávnutím kouzelného proutku proměnilo v energii. Zkrátka a dobře, všichni, komu je život milý, kliďte se mi z cesty.